V jistým bodě, při 7000 otáčkách, se všechno rozplizne. Mašina najednou neváží nic. Prostě zmizí. Zůstane jenom tělo, který se pohybuje prostorem a časem. Na 7000 otáčkách. Tam se s tím potkáš. Cítíš, jak se to k tobě přibližuje, k tvýmu uchu. Položí ti to otázku. Jedinou, na který záleží. Co jsi zač? Kdo to naboural? No chuligáni. Bylo to moc rychlý, no. To už dochlíla. Mi tak teče ta slza, ty tak... Můžeš dělat závodníčku, jo? No. Přestáváme z tohoto. Trošku lepší tuning. Dřepím na tom každého od rána do večera, teď by se to mohlo povíst. Vyklepu ten blatník, dveře se přehodí. Prách už máme objednaný, takže vyřežeme, dáme novej, opravíme ten blok. Děláme sportovní blatníky, lemy, všechno ať to vypadá, to v plechu a můžeme jít dál.